stranám současné vládní koalice vzrostla podle agentury Median v dubnu přízeň voličů o 2 procentní body a má v součtu podporu 43% potenciálních voličů, přestože TOP 09 se ocitla pod 5% hranicí určenou pro vstup do poslanecké sněmovny. Naopak součet podpory opozičních ANO a SPD se snížil, a to o 5% bodů na 39,5%. Mým hostem je Jan Jandourek, spisovatel, novinář z Fora 24. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak čím si vysvětlujete ten pohyb TOP 09 pod 5% hranici, když uvážíme, že mají šéfku poslanecké sněmovny a poměrně viditelnou? Já myslím, že z těch průzkumů, kde jsou volební modely nebo preference stran a dalších průzkumů, které ukazují třeba důvěryhodnost jednotlivých politiků, tak tam často bývá rozpor, že někdo se může vyšvihnout prostě nahoru jako oblíbená postava a netýká se to vůbec celé strany. Ano, jo, protože kdyby pak ti lidé měli v nějakém volném tázání spontánně vypovědět, jaké další členy strany zná nebo činovníky strany zná, tak by si třeba obtížně vzpomínali. Takže ale v čem je podle vás ten pokles TOP 09? Já myslím, že tam těch věcí tam může být víc, tak někdy ty problémy jsou už v základech toho vzniku, to znamená, pokud u nás politické strany nevznikají tak, že by bylo nějaké lidové hnutí a to lidové hnutí by na sebe vzalo podobu strany a tak dále, tak pak by mělo samozřejmě nějakou stabilitu té podpory ve společnosti, ale jsou nějakým způsobem konstruované zhora, to znamená, že část lidí si založí stranu a dodatečně si k tomu najde straníky a uchází se o podporu, tak je to pochopitelně nestabilní. A vlastně ta tlačenice na té, abych řekl, té demokratické části politického spektra je docela velká, takže ve skutečnosti, kromě několika málo témat, se tam velmi obtížně mezi těmi stranami rozlišuje. Navíc ti lidé celkem vědí, že u nás se nebude asi nikdy vládnout jinak než koaličně, takže je jasné, že být zbytečně vyhraněný programově je jenom takový jako signál, aby se neřeklo, ale stejně to dopadne jinak. Takže v tom ty menší strany, zvláště které vznikly nějakým specifickým způsobem, jsou v nevýhodě. No jasně, přestože TOP 09 vznikla specifickým způsobem, tak pokud si vzpomeneme za dob Schwarzenberka a Kalouska, ta strana dosahovala výrazně vyšších čísel než dnes, když je to strana Markéty Adamové Pekarové. Tak ty strany na začátku těží trochu z toho takového protestního potenciálu, to znamená, že jsou jaksi nové, vzbuzují nějaká očekávání, což strana po 10 letech nová očekávání už nevzbuzuje a navíc samozřejmě každá generace zakladatelů je obklopená jakousi aurou, kterou všichni ty další nemají a mít ji prostě nemohou. Nemohou ani tak. Když se podíváme na pohyby u hnutí ANO, kde je to překvapivě pohyb dolů, a to docela výrazný, kolem 5% bodů, tak se musím zeptat, souvisí to podle vás? Já vím, že jsme teď právě zpochybnili vazbu šéfa strany na preference té strany, ale nemůže to v tomhle případě být právě odchodem Babiše jakoby z výsluní? Teď je jakoby po prohrané prezidentské volbě se trochu uklidil, dejme tomu. No takhle, my jsme doteď mluvili o politických stranách. Máme ve sněmovně dva útvary, což je ANO a SPD, které normální politické strany nejsou. Jsou to takové, řekl bych, servisní organizace svých vůdců, jsou to útvary vůdcovského typu. Vidíte v případě Tomia Okamury, on prostě, když v jedné straně se pohádají o prachy, tak on jde založí si jinou. Vlastně, ale jemu to funguje. Jemu to funguje, ale to samé by se dostalo v případě ANO, kdyby se tam, což se asi stát nemůže, náhodou pohádali a Babiš si založil novou stranu, tak samozřejmě lidé jsou soustředění kolem Babiše. No, ti ostatní jsou tam jako bledé stíny kolem něj. Byť se snažil s paní Schillerové a pana Havlíčka udělat něco víc než bledé stíny, že?
No tak já, jak bych to řekl nějak jaksi korektně, Venský. To víte, ono to, když se řekne stínová vláda, tak ve stínové vládě jsou stíny. A když se řekne tvář ANO a vy si představíte Havlíčka a paní Schillerovou, víte, že tváří ANO je ve skutečnosti jenom Andrej Babiš. A byla tam celá řada ty, jakoby tváří ANO a ty tváře ANO už dávno zmizely v propadlišti dějin a dneska jsou to zrádci, nepřátelé, odpadlíci. Je tam jediná konstanta, a tou je Andrej Babiš a obraz, který vytváří. A pochopitelně, že pro některé lidi to jádro těch fanoušků, věřících, oddaných, je tam zřejmě jaksi ohromné, silné, pořád kolem těch 30%, ale některým lidem může třeba vadit, že najednou v sobě Babiš probudí konzervatismus a najednou prostě začíná hovořit, jako kdyby už dělal koalici s SPD a jmenou se lísá prostě odborům. On tomu sám říká catch all party, že jo? No tomu se tak říká, ale teďka můžete najít najednou ty 3% lidí, 5% lidí, kterým se to nelíbí. Nebo si řeknou, že teda půjdou k tomu, kdo je v tom autentický odjakživa. Jasně. Jinými slovy, když se zmínil to slovo autentický, třeba Markétě Pekarové Adamové se občas vyčítá, že nepůsobí příliš autenticky. Vidíte tady na české politické scéně nějakého výrazného politika, který působí autenticky? Když to vzal z druhé strany, autentický bude nejspíš ten, kdo víceméně pořád říká to samé a pořád se mu velmi vášnivě nadává, což může být Petr Fiala, jo, ale jsou tam lidé, u kterých jaksi se nespochybňuje, že jako osobnosti drží třeba pohromadě, což je třeba Ivan Bartoš. Z těch jakoby viditelných figur. Dejme tomu teďka, to hovořím o té vládní koalici. Jo. Asi máme dojem, že Marian Jurečka je v podstatě tak nějak stejný, kam paměť sahá. Tak jednou flirtoval lidovci s Babišem, samozřejmě ano, ale konec konců jsou to lidovci. Oni jsou v podstatě nějakým způsobem takhle vždycky stejní. Takže v tomto slova smyslu, že ten člověk drží pohromadě, vždycky byl takový, nadává se mu za to samé. Tam tahle ta autenticita tam je. A nezdá se, že ti lidé by chtěli nějak moc kvůli tomu uhýbat, kromě běžných politických takových těch manévrů, co se dělají. Myslím si, že když se podíváme úplně druhou stranu, když se podíváme na komunistickou stranu Čech a Moravy, tam jsou autentičtí všichni. Jo, se odhodili nějaký takový ty, že s lidskou tváří a tak. Tam jsou úplně, jsou jako autentičtí, no. Říká Jany Andourek, spisovatel a novinář z Fora 24. Ještě jenom k tomu průzkumu podotknu, protože to jsem asi zapomněla říct v úvodu, že ještě nezachytil ten konsolidační balíček, který byl veřejnosti představen o nějaké 2 týdny později. Co mě zaujalo, vy jste ve vašem deníku před několika dny napsal o tom, že Orwellovy knihy jdou v Rusku na dračku. A musím se přiznat, že mě trochu překvapilo primárně to, že vůbec tam smějí být ještě na trhu Orwellovy knížky. Zvlášť té souvislosti, že tam prostě po zahájení invaze se ta cenzura zostřila ještě. Čím si to vysvětlujete? Tam bude několik důvodů. Jeden je ten, že ten knižní trh a knihy jako takové, a zvláště třeba jako beletrie, nebyla za celou dobu té Putinovy vlády nějakým vyloženým cílem vlastně nějakého ideologického jako tlaku nebo potírání a tak dále. Z jednoho prostého důvodu, protože oni ty spisovatele nepovažovali za významné. Významné je, že... Jako vlivově významné. Tak... Vlivově významné je to, že oni ovládli všechny televizní stanice a naprostá většina Rusů nebude brouzdat po knihkupectvích v Petěrburgu a hledat tam Orwella v regálech nebo Sorokina nebo já nevím koho. Jo? A přesto třeba, pardon, LGBT knihy, tak ty ano, už se tam ano, nesmí. Ano, to je něco jiného. Tam jde o to, že
Rusko dneska tvrdí ústy svých představitelů, že tam cenzura není, že tam nejsou zakázané knihy, že tam nejsou zakázaní autoři, ale mají zákon proti extremismu. Existuje nějaký seznam, který má přes 5000 položek, kde jsou teda vyjmenované nějaké prostě, nevím, tam články, ale jsou tam i nějaké nevím, hudební skupiny a tak dále, které jsou jakoby extremistické, nebo z hlediska toho LGBT plus a tak dále, nějakým způsobem propagují podle jaksi té současné ruské oficiální doktríny nějaké nezdravé nebo nenormální, nepřirozené prostě sexuální praktiky, vztahy a tak dále. Takže to tam existuje, tyhle ty položky tam jsou. Takže by bylo možné to prostě napasovat tady na to. Na Orwella se to nehodí. Orwell tam prostě vychází, že jde desítky let. On se čte vlastně jakoby dlouhou dobu. A ta interpretace Orwella ale je tam trochu jiná, protože například se to nasazuje na to, že Orwell ve skutečnosti popisuje, jak skončí ta liberální společnost na západě. Jo? A pak počíš jako nevydávat Orwella, že jo? Navíc ta kniha, to je prostě staré, ale... že jo, od roku 48, ta přece nemůže mít nic proti Putinovu Rusku, to ještě neexistovalo, že jo. Jasně, ale takže není pravda, že si to intelektuální Rusové překládají tak, že žijí oni sami v orwellovské společnosti a proto to chtějí číst. Ne, já si myslím, že oni tomu tak jako rozumí celkem správně. Jo? A když ta kniha není zakázaná, tak někdo, třeba předně nějaké překladatelky, to tak vysvětlí. Jo, konec konců takhle si to trošku pokoušeli vysvětlit, to Orwella už za perestrojky. Jo, to není jakoby nic nového. A je to literární dílo, které, jak právě Orwell tam v sobě kombinoval tu kritiku, že to bylo fašismu, nacismu, i vlastně toho leninského, stalinského systému, tak těch výkladů může nabízet skutečně jakoby hodně. Ale je zajímavé, a to řekla nějaká historička ruská, že je teď zvýšený zájem nejen o Orwella, ale vlastně všechny dystopické romány, třeba válečné romány z druhé světové války, tím myslím, jakoby prostě v těch knihách Rusové si opravdu přibližovali to, v čem žijí. Ano, já jsem na to koukal, že tyhle ty věci, ty statistiky popisují, že i ty knihkupci to umístují na čelná místa, ty lidé o to mají zájem, protože tam někde zřejmě rezonuje ta nálada doby. Nálada doby tím asi bude zřejmě těch, jak se uvádí někdy podle průzkumu nebo interpretace průzkumu těch 15, maximálně 20% lidí, kteří se cítí poněkud reálně stísněně tím putinovským režimem. To už samozřejmě na velké prodeje stačí. Tady je potřeba vidět, co to znamená. Jo? Že tam třeba mohou vycházet knihy, které neodpovídají té oficiální doktríně. Znamená to, že vycházejí, jdeme tomu do nákladu 5000 kusů nebo tak. Takže být mohou, vy si to koupíte. Teďka teda v některých knihkupectvích jsou, protože řada autorů je označená za zahraniční agenty, takže to mají velmi příšerně zabalené v nějakém balicím papíru, tam je napsáno zahraniční agent a ten titul a tohle to všechno, že nevidíte tu obálku, ale víte, co tam je. Jo? Nebo tvrdí se, orgány to popírají, že přišly seznamy, jaké knihy vyřadit z knihoven. A odkud přišly? Svádělo se to, myslím, na Ministerstvo kultury. Jo, to takhle popírá, že to není. Pak si vždycky ocituje, že je tam jenom seznam proti tomu extremismu. Problém je samozřejmě v tom, že extremismus je v Rusku všechno. Když oni se vzpomenou, že jo, jste dali jednou like před několika lety Navalnému a jste na seznamu extremistů. Jo, takže to je velmi, velmi pružné. Víte, co je zajímavé? A to mě napadlo, když jsem ten váš materiál četla. Totiž, že se traduje zjevně mylně, že prostě ti lidé, kteří nesouhlasí s Putinem, tak už tam dávno nejsou v tom Rusku. A zároveň ale ty prodeje těch, jak oni říkají, extremistických knih, dystopických, a to všechno roste, včetně toho Orwella. Takže jak jde dohromady to, že jeden a ten samý člověk prostě tak citlivě prostě cítí, o čem je 1984 a pak jde a zvolí Putina. Takhle. To dnešní Rusko není stejný typ prostě autoritářského režimu, jako byl Sovětský svaz. Je tam
jiný přístup k ideologii. Znamená, Rusko ani moc nepřesvědčuje někoho, že má pravdu. To je vidět i na tom, jak ta jejich propaganda vychrlí několik verzí na jednou zcela odlišných a jim prostě stačí zřejmě ta základní moc, to znamená, kterou oni jakoby mají. Že někde existují nějaké enklávy, teď se to zhoršilo, té války, a samozřejmě radikálně. Jo, a zhoršovalo se to zhruba tak rok předtím, nebo ještě nějakou dobu předtím. A že někde existovaly a dlouho ještě byly nějaké ty rozhlasové stanice, jako Echo a tak dále, kde se vykládalo všechno možné. Ono to nehrálo velkou roli, protože ten Putin těch svých 80% jako by měl a má. Ti lidé jdou a volí, ale my vlastně vzhledem k tomu, že tam žádné reálné skutečné volby nejsou, my vlastně ani nevíme, kolik těch hlasů doopravdy to jednotné Rusko dostaví. Sami komunisté si stěžovali v Moskvě, že jim najednou přes noc ubyly hlasy v elektronickém hlasování. To už vadilo i komunistům, tohle to umlčeli je. To je zajímavé, že když tady byl minulý týden, na tom vašem místě seděl u nás ve studiu profesor Jiří Horáček, to je neurovědec, a vysvětlovali jsme si stresy v době reálného socialismu a ty stresy dnešní, jak chodí na společnost, tak říkal, že vlastně v těchto autoritářských společnostech ten stres zdaleka není takový pro lidi jako dnes, protože se v uvozovkách stačí naučit, jak ten režim nedráždit, a pak se vám tam vlastně žije, řekněme, beze stresu docela pohodlně. Tak není možné, že Rusové, vlastně včetně těch intelektuálů teď, jsou tam, jakoby mají pocit chránění tím naším Ruskem, a vlastně mohou číst, kolik chtějí Orwellů, ale nic se na tom nezmění? No tak oni hlavně nemají žádnou možnost cokoliv změnit. Jo. My když mluvíme, že si Rusové myslí to, nebo si myslí ono, mluvíme o nějaké úzké vrstvě nějakých intelektuálů ve městech, no, podobně, jo. Ale v zásadě se tak odhaduje, že Rusko je rozdělené tak na 50 plus 25 plus 25% lidí, a to znamená 25 proti válce, 25 jakoby pro válku fanaticky, plus minus. A pak je to těch 50%, kteří, když Putin řekne, bude válka, tak si řeknou, no není to nejlepší nápad, a když už je musíme vyhrát, a na druhou stranu, jako kdyby Putin zítra řekl, dosáhli jsme výsledků speciální vojenské operace, uděláme mír, dohodneme se, tak by řekl, jo, on má vlastně jako pravdu, uděláme to. A tak tohle to mít na paměti tu širokou masu, která tam prostě v tom Rusku je, která vlastně je vycvičená, je tak vycvičená už od nepaměti, že na stát není žádné spolehnutí, kromě třeba linky, že se odchází do důchodu, kdo se ho dožije v takovém a takovém jakoby věku, že třeba chleba nebude drahý a tyhle ty jako věci, a jinak se nespoléhají na nic, že vlak přijede včas, nebo že budou mít nějaké zajištění a tohle, jo. To znamená, žádná ta linka, člen společnosti a Rusko jako takové tam podle vás není? Není tam pocit toho, že žijí ve velkém Rusku a Rusko mě alespoň nějak chrání? No tak oni mohou mít asi nějaké zadosti učinění. Já jsem se neptal úplně všech Rusů, co tam žijí, že? Ale lidé, kteří se zabývají tím ruským myšlením, mají za to, že Rus skutečně může cítit nějakou hrdost na přináležitost k impériu, část té válečné propagandy, že oni se čím dál tím víc obracejí do minulosti, může být vedena touto hrdostí, když už nic, tak aspoň prostě jako se nás bojí. A podobně to tam jakoby může být. Oni neprožili šok velké porážky, jako ho prožili vlastně Němci. Oni prožili hodně porážek, o těch se nemluví. To je pravda. Jo. Možná to v tom Afganistánu, protože už se o tom smělo mluvit za perestrojky, jasně, tak to zapůsobilo jasně, nějakým jasně. způsobem. Jo. Ale tohle to oni neprožili, že? Jan Jandourek, můj dnešní host, je nejen novinář a spisovatel, ale také starokatolický kněz. A proto vždycky, když se tady, tak mluvíme taky trochu o církvi. A já jsem si vzpomněla na to, že někdy před koncem minulého roku jsme
četli o tom, že v Rusku se údajně chystají soukromé vojenské prapory pod vlajkou pravoslavné církve. Ale potom jako kdyby se po téhle ideji zem slehla. Posunuli to někam, nebo se na to úplně zapomnělo, nebo se zrušila ta ambice, nebo jak je to? O tom se psalo, psalo se o tom nějak v listopadu loňského ano. roku, s tím, že tam byla takový nějaký, jako, mluvil jsem tam nějaký jako spolek, jakoby svatojířský kříž, ale zaštítil to nějaký archimandrita tam z nějakého kláštera a podporoval to jakýsi miliardář. Pak se potom pátralo dál a spíš podle toho, co jsem viděl, se zdá, že pod tím svatojířským křížem se skrývaly jakési krátkodobé kurzy bojových dovedností, které se někdy dělali asi jak hodit granát, nebo já nevím, proč by tam kdo chodil, ale takovéhle věci se jakoby dělali, ale nebylo to něco jako Wagnerovci, tenhle ten typ té... Nebyly to oddíly k vyslání na Ukrajinu, nebyly ale... Nebyly to, ne, zatím patriarcha Kiril sice jako je velmi pro válku, ale zatím se spíš snažil, aby hlavně nerukovali duchovní tam. Oni tam mohou postříkat tou svěcenou vodou. Ale stejně je zvláštní, rakety, že ale... pod hlavičkou církve se konají kurzy, když to zlehčím, jako by jak házet granáty. Nebo víš, že vůbec ta idea přijde. To je zvláštní, ne? No ten, kdo pozoruje Kirila celou dobu, tak asi ne, no. No tak pokud to pojmou jako válku proti satanismu a satanským silám zvrhlým, tak tady najednou může, to známe to trošku na západě, asi možná trošku jako v lepší podobě, toho rytířství takového, tam sice to v Rusku nebylo takhle, ale takového jakoby svatého boje proti zlu, tak to samozřejmě myslitelné je, není to nic nového takhle, že to bylo i za carského Ruska. Konec konců víme, jak po tom přepadení Sovětského svazu najednou Stalin v sobě probudil náklonost třeba k pravoslavné církvi, že tam vytáhli vlastně najednou ty církevní hodnostáře z těch gulagů a z toho všeho a teď Stalin se je tam pozval a teď s nimi jako jedná, ty tam obnovili ta teologická studia a nějaký ty kostely se znovu otvírali. Paradoxně až Chruščov to potom zase jako zmáčknul, jo. Takže tam se vlastně za Stalina se po té operaci Barbarossa najednou jako pravoslaví trošku ulevilo. Jo, tady. Existuje k tomu komická historka, tam ten patriarcha Sergej, kterého vytáhli, dovezli ke Stalinovi, oni tam spolu mluvili a si postěžoval, že jako málo duchovních a Stalin říká, proč máte málo duchovních? A on říká, no to je těžké, protože nám tady třeba jako lidi studovali na kněze a pak z nich najednou tady... šéf komunistické strany, že jo. No. Dobře, já jsem se dost už ruské pravoslavné církve, protože ten kolem koho se dnes motají ty největší skandály, protože Kiril už nepřekvapí. Ale to, kolem koho se motají skandály, je ukrajinská pravoslavná církev, ta, která evidentně jde o zbytky, která je navázaná stále na Rusko, přestože Zelenský zakázal všechny spolky a sdružení, které jsou navázány na Rusko, tak tady evidentně u té pravoslavné ukrajinské církve se mu to tak úplně vymítit nepodařilo. Já se ptám, jaký ukrajinský duchovní, teď je jedno jaké církve, ale ukrajinský duchovní může mít za cíl pomáhat Rusku, které napadá samotnou Ukrajinu, protože to byl ten případ. Takhle, nemůžeme říct jakoby ukrajinská pravoslavná církev. Jo? Tam existuje takzvané autokefálie, to znamená, že tam ukrajinskou ortodoxní církev. A pak tam ale máte prostě jakoby tu ruskou pravoslavnou církev, která náleží pod moskevský patriarchát. Jo? Vedle sebe můžete mít dvě, tři pravoslavné církve v jedné zemi. To znamená, jakoby, jaké to je, dal by se říct. No dobře, ale ty skandály si motají kolem jaké tedy? Kolem té církve, která patří k moskevskému patriarchátu. To znamená, ta není složena z ukrajinských kněží. Ne, když to zjednodušíme, tak je jasně. To takhle. Tam jsou kromě, samozřejmě tvrdí, že to jsme ukrajinská strana, že ty mniši v tom klášteře,
který měli dán k užívání, on jakoby není jejich, že jo, to je jedna z těch zápletek, že tam prostě se našly osoby, které tam nepatřily, materiály, které prostě byly proruské, že jo, potom, že oni tam dělali asi bez dovolení nějaké. Tak, ano. Ano, ano. Jo, takže to tak vždycky, když někde jsou dělá domovní prohlídka, něco se tam najde, někdo zase to vidí něco jiného. V zásadě jakoby ty sympatie to už jen proto, že vlastně náleží k tomu moskevskému patriarchátu, který je z toho hlediska pro Ukrajince zkompromitovaný, je samozřejmě jako podezřelá záležitost. No. Ale myslíte si, že je cesta pro ty Ukrajince z těch území, které ovládají, prostě dostat ty moskevské kněží pryč, nebo je tam musí trpět? Já si takhle, vy dostanete kohokoliv, odkudkoliv, když budete chtít. Jde, no tak proč je tam nechávají? Ne, takhle, já jako nevím, či jsou to občané třeba. Hmm. Jo, jestli jsou to občané Ukrajiny například. Jo, nemůžete vzít občana Ukrajiny, kdyby byl nevím jaký. A ne, já prostě jsem vycházela z toho, že jste řekl, že jsou to Rusové. Tak. No ne, příslušník ruské pravoslavné církve je něco jiného, než že musí být ruský občan. Řekl Jan Jandourek, spisovatel, novinář z Fora 24 a starokatolický kněz. Děkuju. Já děkuji, naschledanou. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.